Krásný den. Dovolte mi, abych vás přivítala na Open Air festivalu zdravého životního stylu na Dni zdraví městské části Prahy 4. Tato jednodenní akce má za úkol sobě spojit jak prevenci, tak i zábavu. Čeká vás bohatý program od pohybových aktivit pro všechny cílové skupiny přes preventivní přednášky až po workshopy. A nyní mi dovolte pozvat na pódium prvního dnešního hosta, starostu městské části Praha 4, pana Petra Štěpánka. Dobré ráno nebo dobré dopoledne všem. Městská část Praha 4 pořádá akci Den zdraví poprvé. Co vás vedlo k tomu pořádat právě tuto akci? Tak já myslím, že stejně jako lidé, média, i my si uvědomujeme, že vlastně v té společnosti nadbytku a konzumu, ve které žijeme, je potřeba především se soustředit na své zdraví, na duševní pohodu, na fyzickou pohodu, protože ta je úplně klíčem k nějakému pohodovému soužití mezi námi, abychom byli klidní, usmívali se na sebe a podobně. A to je především teda o zdraví a o jídle. Jaký vy sám máte vztah ke zdravému životnímu stylu? Jdete příkladem? Tak já se snažím a na druhou stranu ta jedna schůzka za druhou mi to kazí, ale určitě prodal jsem auta, propustil řidiče, jezdím všude na kole, takže to je určitě jeden z kroků k tomu. My třeba v městské části za námi pořád chodí takové ty firmy, velké vývařovny, fast foody a říkají, prodejte nám licence do škol, my tam budeme dávat jídlo. A to je obrovské pokušení, protože podle těch současných norem kuchyně jsou strašně drahé, ale já vám můžu říct, že stojíme úplně pevně za tím, že vaříme v každé škole a snažíme se opravdu, aby ta skladba byla co nejlepší a aby děti dostávaly dobré jídlo. Na každý pád já vám všem přeju, aby se vám tady dneska líbilo, abyste si to tady užili, abyste si případně i zacvičili vevnitř a aby hlavně z toho taky vzniklo nějaké předsevzetí do budoucna. Pěkný den. Děkujeme. Každý sport má své pro a proti, tak co je právě na irském tanci to nejtěžší? Nejtěžší vypadat u toho tancování, jako že se vlastně vůbec nic neděje, je to strašně jednoduchý. A ono se něco děje? Ono se toho strašně děje, zvlášť když musíte dodržovat techniku toho irského tance, furt stát nejlépe na palcích, mít všechny nohy až vysoko v nebi a usmívat se u toho. Dancefloor je fitness taneční program. Pro koho je určený? No tady, když se podíváte na mě, tak je určený pro maminky, což jsem já, a pro naše děti do zhruba 2 let, ale záleží na tom, jak děti se chtějí nechat nosit a jak maminky se chtějí trápit s jejich váhou. Nožík, terč, bunda. Já vezmu ten nožík a píchnu ho skrz tu bundu a skrz ten terč. Tak, vypadá to skvěle. Líbí se vám to? Mhm, líbí. Líbí? Jo. Vám se taky líbí? Jo. Dobře. A je to malej pejsek, správně, ještě mu... A je to malý pudlíček, bez vah. Utíkej, běž, se nezastavuj, emoce, nemoci tě nezastaví, zůstavej svůj. Utíkej, běž, se nezastavuj, emoce, nemoci tě nezastaví, zůstavej svůj. Utíkej, běž, se nezastavuj, srdce točí kolem tebe a může být tvůj. A v jednoho dne jsem si říkal, že musím se sebou začít něco dělat. Přes kamaráda mi byla doporučená právě Krav Maga, takže jsem se přihlásil sám na kurzy.
A po několika letech tréninku přišla nabídka dělat instruktora, tu jsem přijal a od té doby jsem instruktorem Krav Maga. Ten skok tě nezabije, ty nekřikám, udělej jump. If I lose myself, my U vašeho charitativního stánku si můžeme zakoupit nejrůznější výrobky, které vy sami, takzvané mama helpky, jak si říkáte, vyrábíte. A pak výtěžek jde právě na nízkou organizaci. Je to vlastně, jednak je to součást taková ta arteterapie. Ženy, které se účastní těch aktivit, vyrábějí tyto výrobky. A výtěžek z jejich prodeje, ta cena je velice symbolická, potom jde právě na podporu těch našich dobrovolnických aktivit. Když potom dospěla a na lože se ubrala a potom najednou stoletým spánkem zaspala. Princezno zakletá, proboď se, vstává. Na webových stránkách Slow Food Prague je slogan: jeste pomalu, žijte dlouho. Pravda je, že opravdu dobré jídlo a dobré stolování ve vás vyvolává klid a ve vašem organismu je to zdravý přístup. Váš organismus vám za to poděkuje. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day.